Dobrý den, já vás vítám u dnešního videa, kde bych vám chtěl ukázat, jak se dá to zadarmo nainstalovat Minecraft Pocket Edition ve verzi 0.6.0, mám pocit. Ten mobil si odložíme zatím, tady nebudeme potřebovat už. Bude nás zajímat tady ten Samsung Galaxy S3. A zapneme si, je to jedno, jestli to uděláte přes počítač nebo přes telefon. V tomhle případě si to uděláme přes mobil, takže zapotřebujeme se náš internetový prohlížeč. Sakra. Takže tady dáme tu otevřeme si ulož to, jak vidíte, a tady dáme Minecraft Pocket Edition. Dáme OK. Tady víte, že tady je hodně, tady jsou i mapy nějaký, a tady vidíte, že je Minecraft Pocket Edition 0.4.1. Vidíte, že to je v RARu. Můžete třeba, ukážu vám, jak se to dělá líp. Když tam napíšete tato APK, tak to znamená, že to je na Android a že to je prostě, no, že vám to bude, že to je prostě instalačka pro mobil, jako je třeba na počítačích Exe. Že tady koukám, že ty umělci nepíšou verze, tady je 0.6.1, takže dáme si stáhnout, píšeme kód tak dáme OK. A tady už se spouští stahování, už budeme vypnout vlastně, to podíváme na lištičko. Chvilku bude stažený. Já jsem daleko od Wi-Fi, se přiznám. To nebude jen tak hnedka. Sakra. Tak. Tady vidíte, že už tady Minecraft mám. To už jsem si zkoušel něco předtím. Tady máte Clean Master, to je taky dobrá aplikace. Tak jo. Už může to být, ne? A pak pokud mi napíšete, jak uděláme další videa na jiný hry, no, to je primitivní strašně. Jenže já už to mám stálý, že některé hry jsou trošku těžší na instalaci, takže předpokládám, že pokud máte mobil, takže to bylo úplně snadné, jestli máte, tady ten telefon je ve verzi Jelly Bean 4.1.2 a pokud tady máte tady to moje soubory, tak přesto se to dělá, a pokud to nemáte, si budete muset stáhnout něco na obchodu Play. Nebo tady ještě přes Android Zip. Já to můžu ukázat sklidně, tak to otevřete, Android Zip. Najdete si, kam se vám to stáhlo, normálně to otevřete. To máte vlastně to samý, ale to udělám přes tady ten originální, že moje aplikace, dám všechny soubory, CD card, což je mobil, a CD card, to je karta paměťová, tu otevřeme, protože mi se to stavuje na kartu, jsem se nastavil, tady download a vidíte, že tady je už Minecraft Pocket Edition, tohle nevím, jak se tam dostalo, to smažím. Tak Minecraft, vidíte Pocket Edition, to jednoduše otevřeme. Jo, ještě něco, ještě něco, jelikož já vám to nasimuluji úplně, jak to má být, jak to je vždycky, čekat. Tak teď to už asi nenajdu, ale u vás, když to otevřete u vašeho mobilu, jestli jste ještě předtím žádnou hru nekrekovali, tak vám to bude hlásit, že váš telefon to zamítl, tu instalaci. Tak normálně otevřete nastavení a tam si to akorát dáte OK, nějak nastavení, mám takové, ukážete tabulka, a tam dáte neznámé zdroje a povoleno. Takže já dám OK a vidíte. A tady dole máte, vidíte, instalovat, tak dáme instalovat. Instalace, vidíte, a kam se to nainstaluje. Dáme buď to otevřít nebo hotovo, tak, a teď už stačí, tak si to třeba najít menu a to na ploše a dáte Minecraft, vidíte, že to stačí, no takhle, a máte to.
A plně jednoduchý, nic na to nebylo. Ještě vám ukážu, jestli mi nevěříte, abyste viděli, to funguje. Ještě můj svět, já už jsem tady dělal nějaký svět, že jo, tak vám to jenom chci ukázat. Tady vidíte, tady je zombie, pigman by tady měl být. Vidíte, že to funguje. Je to i plná verze, počkejte, až zabiju toho pigmana. To chcípni. Vidíte, chcípnu. Takže tak dáte menu. Tady dáte craft a vidíte, že já nemám crafting table, že jo. Ale jinak by to šlo prostě. Je to plná verze prostě. Žádný demo a nemusíte za to nic platit. Nemuseli byste se bát, že musíte něco platit. Tak to by bylo všechno k dnešku. Nebo k dnešku. K tomuto videu. Jestli chcete, tak já natočím další. Možná to jdu natočit už rovnou, když už tady u toho sedím. Tak zatím ahoj.